A tady si dáme výtah a jdem na to. Jo, musíme splnit naši misi. Kryso. Tak. Docela by mě zajímalo, v jaký fázi hry jsme, jako... On je nahatej celou dobu? On je celou dobu nahatej. Ups. A sakra. Dobrý no. Čtvrtá kapitola. Útěk. Asi musíme nahoru, co? Asi jo. Takže on je vlastně celou dobu nahatej. To úplně mění... mění celý předchozí průběh. To tam nemohl vzít nějakýmu skopčákovi. Ečkej, ne, tak. Tak, šup, les, no, hurá, super, les. Oh. Akorát nevím, proč je to v takovém slow motion, jako. Chvílema. Co to je? The hell is this game? Je to... To dělá ta hra, nebo to dělá můj počítač, nebo what the... Ty velký generátory. Dost možná to dělá ta hra prostě, aby ukázala nějaký... Protože to dělalo i při vstupu... Při vstupu do toho hradu samotného, jak jsme otevírali přes ty věže. Akorát mě to vždycky vyděsí, že mi začíná nějak zlobit počítač. Ach jo. A sakra. Ne. Nikdo tam není. To nebyl dobrý nápad. Počkej, tady jsou dva signály. Jeden je tamhle. Někde tady za tou zdí. A jeden je tamhle, někde úplně na druhém konci. Což... Jo, počkej. To jsme zase zpátky u té lanovky. No, asi proto se to jmenuje útěk. Ta kapitola, tak možná jako proto asi. Že budeme utíkat z toho hradu teda. Sice jsme toho teda ještě příliš asi neudělali. No, zabli. Escape in a cable car. Takže musíme utíct v lanovce. Dobře. Tak tamhle lanovka. Žádnýho skupčáka nevidím samozřejmě, což je naprosto zvláštní. A vidím jedno. Jako ten mě musel vidět taky. To je prostě skvělý. Proč to mít jednoduchý, když to můžu mít složitý, že jo? Ach jo. No, takže to uděláme zase takhle asi následovně. Schováme se tady někde. Nestratil si ruku. toho jednoho jsem zabil teda a to... Toho druhého musíme ještě najít a zabít. Tady to je hrozně nepřehledný. To je nechutně... Kde? Odsa? Jo, tamhle. Aha. Počkej, vydrž. Přehodím si zbraně. Au. Odkaď? Počkej, tady, jo, tady byla ta puška. Tadyhleka, ne, to je světlo. Ale. Dobře. Posaď se u nás. Wow. Pánové. Teď jsem tam u vás byl. Tak, nikdo... Jste mě nepřišel přivítat a teďka tady děláte virvál. Jo, počkej, a jako můžu já utíct v téhle lanovce už? Nebo jako ještě ne? Oh,
Ještě asi ne, co? O, sakra. No, anebo do noh jim střílet. To taky není vůbec špatný nápad. Au. Počkej, počkej, já si přebiju a hned jsem u teba. Na, nažer se granátu. Nažer se to... O, sakra. Ještě máme... Nemáme už. To je docela blbý, ale máme tohle. Ne, máme tohle. To jsme ale totálně úplně minuli. Jo, on je ještě tady. No, tuhle zbraň jsem nechtěl. Tuhle jsem chtěl. Teď už ale nemáme zase náboje. A dochází nám co? Dochází nám zdraví. Protože střílet... Jo, my jsme přišli o daleko hled, no to je bomba. Vylez. Ach tu granáte. Ježíš, tak to přeby. Ono to vždycky ruší to moje pobíhání, no. Mně je to jasný. Mně je to naprosto jasný, že to moje... Ježíš. No. To je tak, když ten skopčák nezahřeve Achtung granáte, pak nevím, že na mě letí granát, že jo? Počkej, to jsme zase tady. A tak to můžeme možná zkusit znova, ale potichu. Jak to, že já nemám víc nábojů do těch pistolí? Signál. Budeme muset najít toho pana skopčáka nějakýho, který jim tady velí. No to je všechno... Hele, tady máme ty lékárničky, ale to si zatím asi brát ne... Hele, tamhle je jeden. Tamhle je ten velký parchant. Co tamhle to je? To je granát. To tam bliká granát určitě. Máme dva. Kolik jich můžeme mít? Tři? Já potřebuju velitele. Velitel je úplně na druhý... sakra. Velitel je úplně na druhé straně, tak to bude muset asi přeběhnout. Ten je tamhle. A teď to můžu oběhnout tudy má. Ne, ale tady je... To asi ne... To funguje. Ale k čemu mi to je? K ničemu. a jo, počkej. Hele. Náboje do pistole. Super. Tamhle jsem ho viděl. A to bylo trošku, to je zbytečný takhle střílet na dálku, běž k němu, běž blíž, neboj se ho, on ti nic neudělá. Jasně, uteč. Oni jsou oba teďka tady. Ejo, tam byl jeden nahoře a jeden tady nahoře a jeden tady dole. Ježišmarja, kolik... Tak cípni! To je neuvěřitelný, kolik... sakra. Sakra. Ten mě možná viděl. Já jsem si jednul. Já ti dám pozicion, že se z toho... Ježiši Maria, hele tamhle. Tak, máme po jednom alarmu. A teďka musíme najít toho druhýho šmejda. Au. Kde je ten druhý parchant? Ten je zase úplně na druhé straně. Ježiš, on je živej. Kdo by to byl řekl? Au. Tak, počkej, tady byla lékárnička. Jo, jednu si vezmeme. To máme plný. Au. Nechte mě bejt, já chci najít toho vašeho šéfa tady. Ten je někde... Kde je? Ten musí být někde tady do háje. Možná mi to pomůže, fakt že jo? Ono se teda obejít takhle kolem toho, ne? Kolem dokola.
Je mrtvej? Komandant, ty bláho, komandant. Už volá, komandant. Kde zase je? Tamhle. Ty prdila, tady běhám. Dobrý, no aspoň chcípaj. Aspoň chcípaj rychle. Tak, sakra. Jo. Ty bláho. Ach jo. Jo, ne, tohle chci. Ježiš. Tak. Mám problém, že oni je budou asi posílat furt. A to mi moc nepomohlo. A sakra. Utíkej. Tak. Jau. Tamhle. No to je bomba tohle. To je maso. Granáte! Ah, ty bláho. No, hurá. Ne, no, cože? Já jsem ho zahodil. Já jsem ho odhodil, ta granát. Ty bláho. Češiš. Ty vole. To je jako fakt. To je jako opravdu. Tady budem takhle se... Budeme si tady takhle házet ty granáty, nebo co? Kde je ten parchant? 5 metrů, 3 metry. Tady je! Mejde ty vole. Očkej, jdu za tebou. Ale si vezmu. Kde je? Kde je? Tak. Ježiš, to je ten velký parchant. A to je tenhle normální parchant. Tak. Já musím nahoru, co? Na velkýho parchanta asi kašleme. Velký parchant mě nezajímá. Momentálně. Potřebujeme se dostat dovnitř. Asi. A něco zapnout, nejspíš. Tak. Lékárnička. Všechno tady je. Zbraně, náboje, tohle. Potřebujeme něco ještě jiného. Nevím. Zapneme to. Dlouho jsme nenašli žádný zlato. To jsem nemohl prostřelit to sklo, jako opravdu, to musím... No, to jako to jsem musel líst tím vrškem. Neskutečný. A Ježíš Maria hoši. Počkejte. Copak, něco jsem odemkl, ani nevím co. Ježíš Maria. Jak to, že nemám druhý granát? Víc jsem měl dva, jo, já jsem jeden zahodil, asi vlastně co. Já nemám náboje už ani do tohohle. To je super. Můžu odjet nějak už? Prosím, děkuju. No, tak do posledním nábojem zásobníku jsem ho... ...tem ho dostal. No, to je zajímavý, ty bude honíčka v... sakra. Není tady dole nějaká lékárnička nebo něco? Tady dole nic není. To je úplně marný. Tady je nějaký stanoviště. Jak jsme na tom? Puška, brokovnice úplně prázdná. Granátomet.
5 nábojů, pistol, to je na... A sakra. Ups, sorry kámo. Ale granáta... granáta si nech. Ježišmarja, on je nesmrtelej. Tak. Au. Ježiš, tenhle zase hází granáta. Oh. To je asi to, jakože... Musím... Kolik jich tam pro boha je? Ups. Tomu se to podařilo hodit. Hele, nemůžu jako nějak pokračovat, nebo jako co mám tady dělat? Jo, aha, já musím nahoru. To si vezmeme s dovolením. Tak šup, co je? Oh. Můžu se už trefit? Jako super. Tak, to je paráda. A... Jo, takhle. Je mrtvej? Je mrtvej. Padá, že je mrtvej. Hele, signál detected. Ten bude dole parchant. Pistolky vezmeme. Oh! Ne! Přepni to! Přepni to! Šajze! Přesně moje řeč, šajze! No, hurá. Ježiš, hysterka řve alarm. Sakra. Oh, počkej. A, zlato! Zlato! Oh, kámo. Kam běžíš? Dostali jsme nějaký achievement na Steamu. Asi za to... Au. Můžu nějak nahoru se dostat? To je fakt pěkně... debilní místo tady. Kde je ten idiot? Komandérskej. Tak. Šup. Tady pobereme všechno. Aaaa, ty bláho. Ou, sakra. Šli náboje. No, ne. Ou. Ups. Moc z něho nezbylo. To teda ne. Ale už máme náboje do brokovnice. Tak to je super. Nazdar, ty šmejde. Vždycky schovaj se někam, parchanti. Člověk, aby je hledal. Tak. Tak a spustíme to a jedeme. Jedeme.